Ahoj, jsme zase v práci. Podívej se, jak to vypadá, bude tak moc krásný. Zrovna se mi musí zlomit tenhle ten nehet, no to je těsný, takový krásný jsem to měla. No, ale taky, když se to taky jako skvělá. To je jako krásný. No. Ale my je tady můžeme takhle spojit vzadu. A třeba se i dívat jenom vy. Nechceš mi třeba tady nalepit kamínek? No, řekni, nevadí vůbec. Nádherný. Mě ten prsník taky nevadí. Facebook. Se nedívávý anděl. Vlastně se mu zakne. Se mu nedívu za poslední 14 dní. Mě musí chudá chránit. Říkej, jak teda. Kladená vlna až za rok. Jsem se vám držel. To je super. Tam ještě přinesla jsem ty na sebe. To se mi stalo bez počasti prvně. Myslíš, že bys se měla šivit tance? Krásný vár. Jo, no, to je super. To je úžasný, že? No, to je super. Kamil bude mít radost, ukazujeme nohy. To jsem zvědavá, jak vstanu. Je totiž křišťa a je to strašně těžké. Yeah. Krásně to udělali. A jenom jednu jsem udělala. No, nevím. Už jsem se asi zvykla, nevím. Yeah, ty jsi krásná. To musíš odsaď, kde je světlo. Lucko, to je nádhera. Kde máš křídla? To už byly. Byly? Jasně. My kameramani neumíme, že my zapneme spoušť a ono to všechno svítí ještě. To byl držím palce dneska. No, co jsi to blbě napadne, co budu dělat? Ona je prostě nej, no to je názor. Kdybych já měla takový nohy, je to nádherný. Taký mazec. S váma nikam nejdu. Tohle. No, jasně, no. Jo, jasně. Ježičku, tamhle mám ještě nějaký věci vzadu. Vzadu, no. Mám za sebou focení na vánoční CDčko a zítra začínáme talent, to znamená poprvně budu na castingu, kde budeme v Národním divadle dělat naše první vyřazovací kolo. Uvidíme asi 300 lidí a strašně se na to těším. Máme tiskovku, takže všechny informace dostanete včas. Jsem tady opět pro vás a prosím vás, ty fotky na Facebooku jsou focený na telefon a jsou jenom pro vás. To není vůbec jako, že takhle bude vypadat CDčko. My jsme vám jenom chtěli ukázat, že jsme pracovití. Tak ahoj.